Takže ahoj, tady jsou zabijáci SRO a právě dnes jsme vznikli a naši členové, jsme totiž skupina zabijáci jako největší machři a budeme vám předvádět videa ze různých her, ale nejdřív vám předvedeme naše členy. První člen bude Roman Hynek. Ada. Ten nám asi o nás nic moc nepoví, protože chceme aspoň, dali jsme vám jména a některý nám ani nedají jména, ale chceme zůstat anonymitě, aby nás nikdo nenašel, takže druhý, kdo se nám představí, bude Vojta Čapek. Pozdrav. Zdravím anonymitě. Čau. Dobře, a jediný člen, který nebudete znát jeho jméno, ani možná se na nějakých videích ani neobjeví, bude Epic Gunny. Nazdar. No. Tohle je náš celý tým. Možná někdy ještě natočíme video, kde se úplně představíme, možná natočíme nějaký vlog, ale zatím nic nebude. Takže videa, z kterých budeme natáčet, nejdřív nám poví, čeho budeme natáčet třeba Roman s Epicem. Tak, první videa by mohly být z hry jménem Minecraft a postupně i lepší hry, a to záleží na tom, kolik bude lidí sledovat naše videa a tak dále. A dál vám povídejte. No a například pak ještě můžeme natáčet ze hry Metin, pokud to někoho bude bavit a bude to mít dostatek lajků. Takže předáme slovo Petru. Takže teďka se představím vlastně i já. Teďka tohle byla první skupina, která bude nahrávat spolu a občas se i promícháme, že budeme nahrávat spolu. A teď se představím já. Já jsem Rostislav Ferejl a budu natáčet s Vojtou Čapkem a budeme natáčet z hry Vojto. World of Tanks. A nějaký ještě možná najdeme, jestli nás bude bavit oba dva a uvidí se. Takže já teďka jako už nevím, co bych měl já povídat, takže třeba může nám popovídat něco Vojta, protože teďka celou dobu mlčel. Já nemůžu. Tak on nemůže, tak Roman nám třeba ještě něco řekne, co chceme dělat na tom YouTube účtu a další věci. Tak, rozhodně od nás nečekejte žádný prasečníky a takovýhle hodiny. Ještě chci podotknout, že se budeme všichni snažit mluvit slušně a nevyjadřovat se vulgárně. U mě to sice půjde úplně strašně těžko, ale to nevadí. No, tak. No nevadí, popojedem. Popojedem, takže co bychom ještě chtěli říct, tohle bude první video, který vydáme na tomhle kanálu a bude ze všech asi nejkratší, možná pokud neuděláme nějaký ještě kratší, třeba krátký vlog nebo nějaká malá ukázka z hry a tak, který si třeba chystáme to natáčet, třeba jestli se rozhodneme natáčet livestreamy, tak i z toho budou krátký oznamovačky, že bude livestream a takové věci. Jinak naše videa se budou pohybovat kolem 30-20 minut, aby jsme nezdržovali dlouho, aby se nás příjemně koukalo, budeme se snažit vylepšovat to pořád. A zatím jsme začínající let's playeři všichni, ale budeme se snažit prostě to udělat tak, aby to bylo dokonalé a dalo se na to koukat. A myslím, že je to všechno, no. To asi bude. Se pokusíme. Ještě něco chcete někdo říct, kuci? Ne. Ne? Vojta chtěl něco říct, tak nám něco pověz, Vojto. Že se pokusíme, aby to bylo co nejlepší a ne dokonalý. Myslím si, že za začátku to asi nebude. Na začátku to asi nebude, jako vidíte, všichni jsme v některých hrách úplně začínající a vůbec to třeba neumíme, jako třeba Metin, jako někteří tady hráli díl a jestli budeme natáčet s někým, třeba já, ten Metin vůbec nechápu, takže to je jedno. Ale třeba jednou natočíme s velkou skupinovou, jako že budeme natáčet všichni asi z World of Tanks, protože to hrajeme všichni. Bohužel. Ne, spíš bohu dík, takže to asi bude tak a uvidíme, jestli se vám ty videa budou líbit, jestli se budou líbit a bude nějak víc odběratelů, tak můžete třeba
vidět i nějaký vlogy od někoho, s kým se zrovna domluvíme, na koho najde třeba řada, anebo všichni uděláme najednou, ale asi problém to bude s Epicem. Proč? Protože ten bude buď to muset natočit vlastní video, anebo se bude muset Budu někde natočit sejít. Minecraft. No, takže ho budete znát prej hodně z Minecraftu, až ho uvidíte v Minecraftu. Takže to asi pro dnešek bude všechno a uvidíme se asi tak za 2 dny, jestli se tohle video třeba ujme, anebo natočíme, dáme třeba Roman. Roman už má natočíno nějaký trolení Vojtovýho bráchy, takže Jo, na to se určitě těšte. takže ho tam dáme a uvidíme se tak třeba za den, za 2, podle toho, jak se tohle Hlavně- video zatím ujme a to další taky, takže zatím nazdar a všichni z celého týmu zabijáci SRO vás pozdravujeme. Nazdar. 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 A sdílejte. Všichni sdílet a lajky, jasný.